Chceš mít silnější duševní zdraví? Vyzkoušej tyhle 3 malá doporučení. Za prvé, zastav se, aspoň na chvíli. Zavři oči, nadechni se a ne, koukání do telefonu se do toho opravdu nepočítá. Za druhé, hýbej se. Nemusíš běžet zrovna maraton, stačí třeba krátká procházka v průběhu dne. I ta dokáže dělat obrovské zázraky. Za třetí, buď v kontaktu. Napiš kamarádovi i třeba hej, jak žiješ? Má někdy daleko větší sílu, než si vůbec myslíš. Duševní zdraví nebudujeme jedním obrovským rozhodnutím, ale stovkami malých rozhodnutí každý den. Tak začni. Třeba tím, že se usměješ. Jo, klidně teď.